Dneska jsme se tady vypravili do opuštěného bunkru na kraji Zlína. Nevíme, co se tady dělo bez, tak tady leželi kokain, pervitin, metamfetamin, tabák a hlavně tady zabíjeli děti a znásilňovali. Prejže tady je taková pověst, že tady sídlí jeden pedofil jménem Dupal. Můžeme jít na to. Je tady zakouřené, to je Dupalův signál. Ať to nebude zase tak velký, jakože dlouhá ta lidka chodba. Tady má vedle kabely. Na bouši. Určitě natlačíš? Jo. To je reflexní. Takže tady ta chodba. Takže tady byla místnost, kde jste se očistili od kdyby radioaktivního materiálu. Byla tady sprcha. A potom jste tady mohli projít dál. Kurva, vypadá to tu přesně tak, jak to tu bylo. To jsou zavolení lidí, vole, tam čím to. Vypadá se toho někdo vystřel. Takže, můžete tady vidět, že tady bývalé místnosti. Jo, tady jenže asi 2 nebo 3 roky zpátky se dělalo. Posvíť na to ještě, pičo. A tady je duch Dupala, vole. Takže tam je ten chod, jak jsem říkal. Tam půjdeme to je SpongeBob, tam je SpongeBob, ano. proč to má oči, vole? Vasali to je, vole. Nikdo nemá rád Urbex, nevědět. 9. 5. 2023. To je nedávno. Někdo prokazatelně umřel. Hele, tady je strojní, tady to nemělo být otevřený. Toto nemělo být otevřený, tady je studio. Ještě tam bych na to zapomněl. Eucerin, tady si někdo mazal, vole, tady někdo řešil vaginální suchost. Hej, ale já ti říkám, že oni se o to ještě starají, vole, protože tady ty uzly jsou na měření metrů vody, kolik tam je. Tady to je nádherné z vody, si myslím. Jo. Každopádně, ty vole, tam nechci spát, to je hluboký jak kokot. Odprodává, tady se mučili děti. Takže tady byly nádrže s vodou. Aha, je jasné. Všechno železný je tady ujebaný. Tam měly být, na začátku, jak jsme vešli, měly být ještě jedny železné dveře, neprůstřelné barikádové. Aha. Jak vidíte, už tam nejsou. Tady za rohem mají být ještě jedny. A tady je teda strojní místnost. A potom se tam půjdeme podívat i tam, ne? Vypadá to tu hůř, než by to tu mělo. Každopádně tady se učili lidi. Ty pičo. Kurva, tady pálili ty živí, ne? Kurva. Do píši, tady nějaký sarkofág. Takže tady Kurva, v Maruno. Egyptě, jo? Maruno, co tam děláš? Maruno. Ty píčo, ale ty jsou úplně kyslí. Pozor, hodno. Tak a tady ho nechal. Ty pičo. Do píči, tady je další hovno, za které. Tam je taky. Jdeme. Jděte dál. Píčo, tady jsou všude hovna, a já jsem asi úplně vstal, ale. Víte, pozor na hlavu, vole. Aha. Ne, jdeme tady dál. Jo, tady to je druhá strana, tady je druhý vchod. Hele. Další hajzly. Co? Takže tam nic ničemu. Ty Zvaníku, za kolik, že jsi tam vychčíš Oterovi? Tam jsou hovna. Takže to máme tady rubky, jak můžete... Tak jako když je potřeba, tak samozřejmě. Ale tady je to rubka někam do háje. Do piče, tady se A jenom... tady to jsou ty dveře, o kterých jsem mluvil. Někdo je chtěl ujebat. Ty píčo, to odvezeme domů, vole, ne? To si odvezeme na chatu, ty dveře. Ale jo. Tady to jsou ty dveře, jak jsem už mluvil. Jde vidět, že už je někdo se snažil ujebat. Což je velká škoda. No tak je můžu ujebat my, ne?
Ale proč si myslíš, že tady nechali? To bude ten důvod, proč ty druhé dveře byly tak moc otevřené. To je tak 500 kg, ale. Bude. A to je ten druhý vchod, jak jsme se předtím dívali. Jo. Vidíš, že už tady světlo. Tady můžete vypnout baterky. Takže tady půjdeme ven, ano. Ano, tady to, pokud vím, tak by měl být hlavní vchod. Nebo aspoň za technického. My se tam vyčali třeba ty hodná. Tady se někdo kartáček. Dobré. Ocelák, ty piče. Nahrávka za prostřednosti tady je rok stará minimálně. Takže tak. Takže tady je žebřík nahoru, jak jsme u něho stáli. Jo? A tady zadní dál, jo, musíme dva proudsvět, jestli chcete dál. Jo. A to tady vypadá, že tady někdo... Ne, to je tam ta budumka, co se tam házelo. Já jsem myslel, že tam dělali fajn. Teď tady je nějaká... Když píčeli tady topili, vole. Vypadá to. Zapalovali živí. Taky tady vede nějaké trubky, jak jde vidět. No, mám obrázky do tady tohoto, ještě původního. Tam to vypadá, že se dá. Jo, tady to už je tady to. No, tady je nakreslená vola, to jsou piče nástěnné malby soulože. Je další hovna, ty piče tady je hoven, kurva. Ty piče. Na sorací místnost. Takže, moubou. Takže to je první. Jo, a tam vidíte ty bílé dveře, o kterých jsem se vám tady zmiňoval. Jo, ale tam to vede dost dál. Jo, to je to, o čem jsem mluvil. A je to nahoře otevřený, že? To jde do boku někam. Ale tady je železná, ty trubky nechceš jít. Vrátí se pro ně. Ty tady jsou hned sběrné suroviny. Hej, ale pičo, tady jsou ale hned sběrné suroviny, takže my, když jim tam odvezeme ty dveře, to může být bohatý. Dívej se na hovna radare. Žide! Dupale! Jo, Daddy! To je prostě, proto se říká, jdi se... Máme doma kohouta, ten nám sere do kouta. Píšo, tady je nasráno v každém koutě, vole, bez prdele. Tam budou nějaké buchny, vole, v tom bordelu. A to je jako všecko z toho bunkru, nebo co? Nebo jakože, co myslíš? Přesto to nechoďte nos za nich, jak bude prokletý, vole, teď bude pronásledovat dubu píka. Vede šachta, Ty kryplé. Nedělej tady díry do všeho. To je rozpřímý hovna. Hej, tady byly nějaké kabely. Kabeláč. Bashar al-Assad. Pičo, tam ten spáň byl, vole. Daddy! Tam je hákáč, pičo. Kde pak? Tam, vole. Jo, Daddy! A pořádně, vole. Moment. Jo, Daddy! Ano, je tady velká změna. Jak vidíte, já tady jsem rozhodl mikínkou, pohoda. Souhlasím. Já si myslím, že tady můžou být bezděláci, protože tam vlastně byli bezděláci. Takže... Oni tady serou jak korov. Kurva. Je to tady předtím deep throat, tak jsme teďka 30 metrů pod zemí, jo? Very deep. Není tady žádný signál ani. Je žádný signál, jsme tady to, když tak mám i nějaké bojovou dávku potravy, kdyby se tady náhodou sekli. Ano, ideální.
Opatrně na hovna. Jo, opatrně na hovna. To vypadá jak srací místo. Položíš do sedaček. A co to má být zatím? Tam nic není, mo. Nemůžeme tam podívat, ne? To by bylo nemůžeme. To je nejlepší lidi. Když se já tady prolezu tady tím, a budu černý. Třeba přemýšlím, že ten byl černý. Účastníci zájezdu. Bádám. Svít na něho, vole. Jarodele kryjí nás, vole, ze všech směrů. Je tam něco? Kurva, já jsem to celé proto. Ukáž, a teď se. Proto nás teď. Jak víte, pojďme pečárku. A tam nahoru nejde lézt? Teď to s ním spadne s tím kriplem, vole, na to bych sral. Já si myslím, že ty si to hodil až semka dolů. No, tady jsou drogy. Výborně. Radare, kryješ nás ze všech směrů, pičo? Myslím, že byste mohl vás zezadu. No balls. A tak to si mohl kurva říct, ne? Že si tam dá do toho. Černý. Jdeš tam taky? Jo. Počkej, někdo baterku přidám, co byla káčko. Počkej, prostě baterku. To je na hovno už. Ty tam pojedeš, Tomáši, abych sám to vystral. Nechci být černý. Až ven nahoru. Ne, a ten žebřík není ani tak prdeli. Hej, máš baterku? Kurva. Ty piči, tady je to posrané, vole, všechno, to ti Já říkám. mám. Co rozsapa na hovno. Pojď ruku. Dobrá, to tady nějaký, to já to nějak ty. Podrž. Poslední na to, vole, double kill. To je pořádný 20. Co je ty? Co tam je, vole? Parkour. Pičo, prasví to, vole. Víš co, tam musíš vyphotoshopovat potom nějakého, vole, Slendermana, aby to mělo views aspoň. Jak já mám mobil, vole, mám hodit mobil. Tak já ji hodím, tak mi ji zapalte v ruce. Počkej tady. A tak mi tam svíčte, ale. Jo, počkej tak. Svíťte mi tam, hej. Hej, svíčte, vole. Tak. A svíč. Jestli to nestane, No do prdele, vole. Svíte, pičo, jak se z toho kuří, vole. Oběť teroristického útoku, vole. Za niku pozuju ty kriple. Dělej svíte na něho, toho pozuje, vole. Čím vole? Pojď se podívat na to, jak to svítí. Já nadělal Co v tom je, kurva? Počkej, ne, posvíťte se, já to chci vidět, ještě se posvíťte. se podívej, Ale já to nevidím. Pojď. To svítí zeleně, vole. Nesvíť na to, potom nejde vidět. Ty vole, tady je to, no má full house, ty vole. Tam jsou ještě ty simky předtím, pičo.